Pojďme se ještě na chvíli věnovat této možnosti, která usazuje ten obrázek na určitou souřadnici. To znamená, když to jenom zopáknu, máme top left 0,0. Nezapomeňte, že jsou to vlastně dvě, jakoby řekněme, dvě věci, které se stahují k pozici toho obrázku. Znamená, podle čeho se to má zarovnávat a kam se to má zarovnávat. Takže levej horní roh obrázku má být na souřadnici 0,0. A vidíme, že levej horní roh obrázku je na souřadnici 0,0, což je tadyhle v tom rohu. Super. OK. Potom můžete používat i jednotlivé vlastnosti, třeba když řeknete top, tak si šijete, že dám top 0,0, tak se to vůbec nevykreslí, ono ve skutečnosti tam máme chybu, jo, tady vám to píše, jo, že máme tam, jakoby ten assignment je špatný, protože od zhora vy nemůžete dávat dvě hodnoty, že jo, od zhora je prostě od zhora, takže když dáte 200, tak víte, že od zhora je prostě 200, jo, ale že tam potřebujete jenom jednu hodnotu. Když dáte left 200, no tak máte zleva 200. Pochopitelně, že vy to můžete rozepisovat, to znamená tady toho můžete mít daleko víc, to znamená můžeme si dát od zhora třeba 300 a zleva 200 a takhle ho můžeme usadit, jo, takže od zhora 300, zleva 200. Aha, OK. Ještě tady ukážu jednu věc, místo toho top left a těch dalších jednoduchých vlastností, ještě je tam i right a bottom, ale tady byste používal hlavně top left, tak ještě máte možnost normálně x a tady normálně y. Všimněte si, že když to spustím, tak se vlastně toho moc nezmění, ale jde vlastně o to, že po xový ose, to znamená tady o tý, to chcete o 300 a tadyhle to chcete o 200. Jo? Takže místo těch jakoby top a left můžete de facto používat x a y. Jo, takže je to v podstatě na vás. Vždycky tady nejde o to vědět, co kam, co přesně to posune, nebo kde ten obrázek přesně bude, protože vy to prostě vyzkoušíte a řeknete si sami, jako kde to chcete mít, a když se vám to prostě nezdá, no tak upravíte hodnoty nebo upravíte tyhle ty vlastnosti. Jo, zase bych se tím zase až tolik nezaobíral. Jo, takže to můžete šoupat prostě po xový ose, takže když takhle šoupnu třeba jenom o xko, jo, tak víte, po xku o stovku, no a tady ještě to dám, jo, tak on o u ypsilonu třeba o stovku. Jo, 100, 100. Jo, takže víte, že nám to funguje. Tak, můžeme ještě si zkusit tam takhle po ypsilonu, o stovku. Jo, mělo by nám to fungovat. Takže víte, že to není nic až tak těžkýho. Velice často budete používat tyhle ty, které značí jako middle. To znamená middle top. Tak vy zase, když dáte třeba 100 a 200, tak middle top toho obrázku je tadyhle, jo, prostě top je tady, no a middle je tady, jo, takže tadyhle ten bod se zarovnává 100 a 200, OK? Tak, já to tady vymažu, takže potom máte třeba middle bottom 100 a 200, takže když si představíte, že tadyhle dole je zase bottom, tak middle je tenhle ten prostřední bodík, jo, a ten je na souřadnici 100 a 200, ano? 100, 200. Takže víte, že to není nic až tak těžkýho. Middle left, middle right. No. Takže middle left zase levá a left je tady. Middle right je tady a ten middle je tenhle ten prostřední bod. Jo, podle něho se to zrovnává. Takže nic složitého. Tak a já bych ještě tady jenom doplnil, když chcete ten obrázek přesně na prostředek toho, té vaší plochy, tak si musíte hrát zase tady s těmi hodnotami, teď máme 1500, vy můžete mít jiný, no tak zase dáte vy do toho lomeno dvěma, height lomeno dvěma a tady dáte, že tam chcete mít center toho obrázku. Takže když tady je center v obrázku, když si představíte obrázek, tak center je přesně ve prostřed a tenhle prostřední bod je přesně na polovině šířky, což je 500, protože je to tisícovka, a výšky, což je, myslím, 500, takže 250. Takže tady nám vyjde
1000/2 a tady 500/2, je to tak? 1000/2, 500/2. OK. Takže doufám, že tohle je jasný, jak se s tím pracuje. Vyzkoušejte, různě otestujte a v následujícím videu zase půjdeme dál.